dětský karneval aneb Lotrando a Zubejda. Tato událost přilákala do kulturního domu v Horních Datyních všechny místní děti. Jen z názvu už je jasné, že se jednalo o akci plnou zábavy, tance a pohádek. Program odstartovalo vystoupení dětí z mateřské školy. Jaký by to byl karneval bez masek, a tak se děti pořádně vyzdobily. Pobíhaly zde nejrůznější bytosti. Ty nejpovedenější byly i vyhodnoceny. Prosím, prosím pane. Tak kdo ještě nemá zajíčka, ještě tady nějaké zajíčky mám. Rodiče i děti měli na výběr široké škály různých dobrot. Vše v toto odpoledne se neslo pod taktovkou sboru dobrovolných hasičů ve spolupráci s občanským sdružením Věnujeme se dětem a mateřskou školou Horní Datyně. Zcela zaplněný sál byl jasným důkazem pro pořadatele, že se tato akce opravdu povedla. Celým odpolednem provázela oblíbená pohádka Lotrando a Zubejda. Místo však bylo i pro soutěžení. Děti si mohly vyzkoušet kolo štěstí, ale i hodmíčkem na barevného šaška. Svůj rybářský mohli předvést i při lovení rybiček. Všichni se dobře baví, já myslím, že je to příjemné odpoledne, a kdo dneska nepřišel, tak udělal velikou chybu. Ano, a je třeba přijít příští rok. Příští rok určitě přijďte, budete mít na co vzpomínat. Takže se s váma loučí Zubejda a Lotrando. Ahoj a příští rok. Ahoj. Výtěžek z dobrovolného vstupného byl určen na podporu mladých hasičů. Z Horních Datyň Markéta Janíková.